Ahoj, já jsem Petrosaurus a vítám vás u dalšího návodu na tvorbu Minecraft pluginu. Tentokrát je to díl číslo 13 a my dneska budeme dělat plugin na Velocities, neboli takový skoky, že když hráč klikne třeba s uhlím, tak ho to vyhodí do výšky. Takže uděláme si nový projekt, já si to pojmenuji plugin 13, protože je 13. díl. Tak přidáme si tam craft bucket. Tak vytvoříme si zase Java package mi tečka vaše jména tečka třeba název pluginu, nebo to je 1. Uděláme si hlavní třídu. Tak. No a teď teda extends Java plugin jako vždycky. Velké J. Importujeme. A public void on enable. Tak. Já si jenom dám trošku vejš mikrofon, tak a getlogger tečka info plugin byl zapnut. Teď to mám ještě horší. Tak pardon, já to trošku musím, trošku to jenom posunu. Tak dobrý. Dobrý, omlouvám se, jestli byly nějaký divný zvuky. Teď si uděláme public void on disable. Tak krásně na to nevidím. Getlogger.info, teď píšu poslepu. Plugin byl vypnut. Dobrý, je to správně. A vytvoříme si další třídu, pojmenujeme si to třeba skok. Tak budeme používat event handler, takže musíme implement listener, importujeme z bucketu zase a get server .get plugin manager .register events new skok a this. Tak, dobrý. Já jsem si neuložil. Teď až to půjde, dobrý. A uděláme si player interact event. Ježišmarja. Event handler velkého handler. Tak public void on interact player interact event takže ten se nám spustí, když hráč klikne a takže items tag is rovná se e.get item action a rovná se e.get action player p rovná se e.get player. To už by mělo být všechno. Tak if is rovná se null nebo is.get types rovná materiál .r anebo a rovná se action .physical return
Dobrý, to už jsme si vysvětlovali, že se jakoby nic nestane, nebo nevím, jak to vysvětlit. A teď teda uděláme if is.get type se rovná materiál coal, uhlí. Tak if p.is on ground, to je jako pokud je hráč na zemi. If p.get, ježíš, co jsem to udělal, if p.get allow flight se rovná false, tak tohle se ještě budeme vysvětlovat jindy. Co jsem to zase tady udělal? My tady máme navíc 2 závorky. Tak if p.is flying a tam musíme dát vykřičník, že pokud ten hráč nelétá, a my musíme udělat deprecated. Tak to je proto, že my tady máme to is on ground a to už je jakoby zastaralý. Deprecated znamená zastaralý. A je to prostě, že v dalších verzích toho Craft Bucketu se to možná už odstraní. A to by bylo, no, šlo by to, ale jo, takže p.set velocity new vector. Tak vektor to je vlastně takový, to se používá při tom velocity a je to do výšky, do šířky a dopředu, jak ho to dá. Takže nejdřív je tam dopředu, nebo no dobře, tak x, o kolik se změní, potom pozice y, tak 1,5 třeba dáme d a 0,0 to je pozice y, o kolik se změní, vektor musíme importovat z bucketu. Tak, takhle už by nám to fungovalo, ale teď kdyby ten hráč dopadl na zem, tak by se mohl klidně i zabít nebo zranit minimálně. Takže my uděláme ještě protected array list takhle player. Ten array list se bude jmenovat třeba to je jedna úplně rovná se new array list player. Tak, importujeme array list. O těchhle z těch věcech si budeme zase říkat v příštím díle třeba. A dáme tam t.add. Co se děje? Add a p. Tak. Hotovo, já jenom radši zkontroluji, jestli všechno máme. Já už jsem si to tady zkoušel. Tady zkouška, lalala. Jo, dobrý, máme všechno. A teď ještě uděláme si další event handler, bude to entity damage event. To si budeme taky ještě někdy jindy vysvětlovat. Event handler public void on end damage entity damage event tak importujeme. Ten event se nám aktivuje, když se nějaká entita zraní. A teda if e.get entity instance of player, ale my tady musíme dát vykřičník a tohle co se ještě bude muset dát do závorky, myslím. Jo, takže tady dejte tohle a return. Tak a teď
teď zatím return, když uděláme něco jiného, tak to bude jakoby, pokud teda je ta entita hráč, tak player rovná se e.get entity. Musíme sem přidat add the cast to player. Tak a if e.get cause se rovná nevidím damage cause tečka fall, tak importujeme damage cause, mě už se to samo udělalo, e.set canceled, jo, ještě ne. Ještě se musíme dát if, jak jsme se to pojmenovali, t.contains p e.set canceled true a t.remove p. Tak, dobrý, máme hotovo, teď ještě uděláme plugin email, na který tentokrát nezapomenu, ale já to dělám někde jinde, já jsem si to dělal do zkoušky, ale my si to musíme udělat sem. Plugin.email. Počkáme. Tak, name. Tak třeba skok. Autor. Vaše jméno. Main. Tohle. Takže main. Main, velké M. Version 1.0. Description. Skoky třeba je 1.0. Tak to je všechno, tohle správně. Tak exportujeme. Tak ještě tady mám zkoušku. Na každý díl se připravuju. Tak tohle si nevšímáme. Takže my si to teda ukážeme ve hře. Takže to vyzkoušíme. Já půjdu tady třeba do ohrady za krávou a klikneme a hodilo nás to do výšky. Když klikneme dvakrát, tak nás to nehodí dvakrát do výšky, protože tam máme tu podmínku, že musí být na zemi. A nic mi to neubralo. Ano, takže ježíš, pardon, mě úplně spadl mikrofon. Dobrý. Tak, teď bych rád tady zase se věnoval trochu komentářům, takže někdo mi tam psal komentář, abych udělal návod tady na ty scoreboardy, tak určitě taky bude, ale ne v nejbližší době. Určitě taky bude návod na nějakou minihru jednoduchou. A takže tak a příště bychom si udělali, ježiš, nevím vůbec, tak asi bychom si udělali návod na příkaz lomeno fly. Jak ho udělat, je to úplně jednoduchý. Nebo nevím, možná to nebudeme příště dělat, protože je to moc jednoduchý, tak uvidíme. A budu se teda těšit zase příště. A kedlubnu už tady nemám, takže ahoj.